večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Všimli jste si, že jsem musel dát pokyn kapele levou rukou, jo? Protože já mám taky něco s malíčkem. Taky dlouho v novinách o tom nebyla ani řádka. A na rozdíl od pana Jágra, který si to pak foukne do rukavice, tak já třeba s tím píšu, s odkrytým prstem. A všem to bylo jedno, ale v jednom jsme na tom s Jaromírem stejně. Že i já teď jdu do toho pořadu. Takže se podíváme, co nám přinesl tento týden. Němý muž po letech promluvil. Zajímavý na tom je, že to, co řekl asi po 7 letech, bylo, chtěl bych mluvit se svou ženou. Čili je vidět, že úplně v pořádku není ještě. Na Moravě čepovali falešné pivo, Moraváci mají pít víno, pak by se jim to nestalo. Soud znovu projedná Kajínkův případ. Podle všech žen v naší ulici je nevinný. A tohle je velmi exotická zpráva. Orální sex způsobil v Rumunsku havárii. Mladý řidič nic nezapíral a policii přiznal, že si v okamžiku nehody zrovna užíval se svojí partnerkou. Strážníci, kteří přijeli na místo nehody, našli oba zcela nahé. A teď, co řekl ten rumunský policajt, nemohli jsme uvěřit vlastním očím, ale byla to holá pravda. Tak to já si pravdu představoval jinak. No. Tak, to bude pro dnešek všechno. Výborně. A teď dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je pan Miroslav Noga. Dobrý večer, já bych měl říct, že pan Miroslav Noga, pokud to náhodou nikdo neví, je herec a zrovna v poslední době máte šanci ho vidět ve třetí sérii seriálu České televize Ranč u Zelené sedmi, ale my jsme se s panem kolegou shodou okolností potkali taky na filmu Hanele u manažera Karla Kachyni, kde teda já bych tím Miroslave s dovolením začal, tam ty role byly malinko nespravedlivě rozdělený, vy jste hrál vlastně nápadníka Hanele, že jo? Ano. Je to legrace, ale... A já hrál takovýho, sice bohatýho, ale protivného žida. Ano, ano. Moje žena byla Eva Holubová a měl jsem takový nevydařený asi 3 dcery. Myslíte si, že se dá ovlivnit režisér, nebo vy jste se znal s Kachyňou předtím, než vás obsadil do tohle filmu? Já jsem se s ním znal totiž, ano, ano. Ale možná ne tak dobře, abych dostal tu vaši pěknou roli toho pěknou milence. Roli, no. Protože, rozumíte, určitý podobnosti mezi náma jsou. Jasně. Jo, je tam něco tam. Jak, jako, tak jsem si říkal, jak se to dělá, že se stejným nářadím vyděláte milence a já proti vy, rozumíte? Vy jste na to dělal nějaký zkoušky, nebo Kachyňa vám rovnou řekl tenkrát? Je pravda ta, že já jsem se s pánem režisérem Kachyňom stretol asi 20 rokov predtým. Či on chudák měl v hlavě pořád tu vizi z té doby. No, takže to bylo, já jsem byl vtedy taký úplný, naozaj zasran v hereckej branži. Dokonce jsem ještě... Pozor, naozaj... ono v češtině zasran je daleko horší slovo než ve slovenštině. Vážně? V češtině to je na to v podstatě nic pořadu rovně. Prostě byl jsem taký, no, byla to holá pravda, byl jsem len taký, student gymnázia. Student gymnázia, ktorý vlastne chcel ísť na Vysokú školu muzických umení, bol som po príjimačkách a išiel som na jeden casting na Barandov a pán Kachyňa robil casting na film Mezi kapkami dešte. No a tu som tú rolu milovníka absolútne nemal šancu získať, pretože to bol Lukáš Vaculík. Každý, keď sa pozrie na mňa, tak je úplne jasné, že Lukáš Vaculík musel vyhrať. Tak no, tenkrát. No. Tak, ale a taky se změnila móda, víte? Áno. Tak našťastie potom se změnila móda vlastně. No, ono v podstatě až po změně systému ženský začaly oceňovat úplně jiný typy. Presne. A víte proč? Protože to, co se jim líbí, projevují svobodně.
To není jako v totalitě, kdy se styděli to přesně, říct. Přesně tak, že byli jim... ty krásavci, krásně. No ne, protože ta totalita sebou nesla jako vzory takový budovatelský typy a to asi ani vy, ani já nejsme, že ne, jo? Ale ne, my jsme taky prieraznější, taky tak více rýpeme. Ostřejší. No ale Miroslave, vy kromě teda Ranče u Zelené 7 hrajete v divadle, já nevím, jak se to říká správně, ale my tomu říkáme na Korze v Praze, ale správně je to jinak, ne? Je to Astorka Korzo 90. Korzo bývalo predtým, je to pravda, že my jsme nadviazali po revolúcii s týmto divadlom na tradíciu divadla na Korze, kde boli vlastne také osobnosti ako Milan Lasica, Marian Labuda, Stano Dančiak a tak ďalej. Julo Satinský samozrejme. No a my sme založili po revolúcii divadlo Astorka Korzo 90, no a som stále členom dodnes. 15 let asi už, jo. No, teraz, ano, 15. Pak jste jezdil výročí, řadu let s kolegou, jste vlastně měli takovou show, že jo? To byla satirická show? So Števom Skrúcaným jsme robili, jednak to byly divadelné tituly, také jo, kabaretné. Které vlastně byly označované naozaj, jakože byli jsme taky trošku preborníci na Slovensku v rámci politické satiry. Po Milanovi Lasicovi, Julovi Satinskom to už tento žáner nějak nikto nerobil, no my jsme se tak nějak... A to bylo za Mečiara ještě? To bylo za Mečiara. Se dělalo dobře, ne, ta satyra? To se to sypalo, to bylo fakt, ale ne. Pravdou je, že naozaj jsme to robili aj z presvedčenia, čo dnes už trošku se na to pozerám tak zvláštně, ale já si myslím, že to splnilo taky nějaký občanský zmysel. A řekněte mi, Miroslave, jak to je, teď nám tady zase jiní politici bájejí o tom, jak je to báječný, ta jednotná daň u vás. Mm-hmm. Cítíte to nějak osobně? Nie, moc nie. Naozaj, vôbec nie. Nebo máte pocit, že skutečne sa to, ako, rozpoznáte to vy ako občan, ktorý žije takhle, že si řeknete, no toto jde nahoru, opravdu koukám? Nie, určite nie. A co říkají lidi takhle kolem vás? No frflu. Frflu? Mhm. Sú dosť na... Jo, teď nevaný. Jak slušne, že jo? Slušně se snažím. Ne, jak to někteří slušně, to se člověk... Ako to povedat slušně? To se člověk vůbec nevybavuje. No, presně, no ale frflu teda takhle hodně? Mm, dost, jak to nám říkají, že byste tam úplně teda, že to je ohromný v podstatě. Nie, my stále závidíme vám, že svojím způsobem máte predsa len o tretinu vyššie platy minimálně. No aj čo sa týka tých cien, vždy, keď prídeme sem... No, ale teď, když vám zavedli tu daň, tak cítil jste nejaký změny, nebo poznal jste to vy, nebo vaše rodina, nebo lidi kolem vás? To mě zajímalo. Rozumíte, my se na to chystáme teprv. Mm-hmm. A je možný, že to budeme mít taky. Tak abych věděl, na co se tak mám chystat, jestli byste mi poradil. Neviem, tak já jsem se nabalil už předtím, takže teraz to nepocítím až tak dole. Jo? Jste se napakoval rychle předtím? Mm-hmm. A prachy máte na Slovensku taky uložený? A i v Čechách. Větší jistota. To vám závidím tu důvěru k Čechám. Jo, to tak se takhle rozložil. Jako, jo. Rozložené. Uh-huh. A do Rakouska nebo tak jste neuvažoval? To máte blíž, ne? Je to blížší, ale... Jsou poplatky drahé, jo? Nebo ale rozmýšlel jsem, teda staviam dom, tak rozmýšlel jsem, či náhodou hypotekárny úver napriek tým byrokratickým všelijakým veciam, které se dejú u nás v bankách a u vás asi tiež, tak... Naozaj rozmýšľam nad tým, že rozhodiť siete, či to náhodou ten úver nebude lepší v Rakúsku. A to už je čo povedať, to je smutné. No ale vy si berete úver na barák? Mhm. Jo. Mm-hmm. A kolik tam máte úrok teďko na barák? Na Slovensku? Teraz sa to pohybuje tak okolo 4,5. 4,5, jo. Percenta. No ale slovenský koruny, že jo? No, veď to. 4,5. A předtím byli? Stále jsme o tu tretinu menší, o tu tretinu máme tu korunu predsa nižší, o tretinu je všetko, o tretinu je tu všetko tak. O tretinu dole? Máme to ťažšie. A můžete si dát ty úroky do nákladů? Jako do daňového přiznání, jako odčítatelnou položku? Aha. To asi ani. Nie. Čili vás tyhle drobnosti ani nezajímá? A tak to žijete pořád dobře na Slovensku. To tam některý žijete výborně. Ne? Některý ano. Že jo. Tady v tom Ranči u Zelený 7 jsem si všiml, ale tam zase tak jako moc velkýho Seladona nehrajete. Tam hrajete takovýho řádnýho manžela spíš, že jo. Takovýho, co si montuje, jsem si všiml, že jo, takovýho Kutila trošku. Kutila, tatínek, který takto, tatínek, tak to tak... A jste tak takový to, v civilu pojme to tak intelektuálně, tak celé to tam trošičku uprace. A jste takový v civilu takový? Kutivej tatínek? No. Úplně asi ne. Úplně ne.
Ne, tak já jsem někde čet, vy jste rozvedený a máte nějakou partnerku asi o 20 let mladší, vaší poslední, že jo? Ano, ano, ano. Že to jsme ještě takový kutil úplně zase. Že jo? Tak kutíme to tak doma, no. Doma jako pospolání. Ten rozdíl vyhovuje. Rozdíl vám vyhovuje? Tak vyhovuje, to je to teda fajn. Vám vyhovuje, určitě to věřím, ale jako... Aha. A vy jste ženatý už? Oddaný jako? S partnerkou? Ne, žijeme zatiaľ tak ještě to není jako svorné spolu jo. U mňa. A ona taky říká, že vyhovuje teda ona. No, ona tvrdí, že hej, no. No tak co má říkat, že jo, ale... Je spokojená evidentně teda. Nebo no. Když vidí třeba mladýho kluka, jako já fuj. Nebo ne? Nebo ona to nedá v podstatě kolik? Nevím, tvrdí zatiaľ to, že... Muž má mať istú takú nejakú váhu, osobnosť, vek nerozhoduje, ani krása. To všetko říká. A vlastne naozaj neviem, čo na mne vidí, no. Aha, no a co byste mne poradil? Ja totiž tady mám strašné množství hostů a všichni mají ženy o 20 let mladší. Vážne? No, ale to je každou chvíli. Takže já už začínám být nervózní, že jsem něco prošvih a budu se muset doma poradit, co s tím. Ale řekněte mi, a vždycky se někoho zeptám, tak mi každý řekne to, co by, no, ona je ohromně spokojená, šťastná. No, vlastně po těch mladých klucích je úplně neby. Je tam něco, na co by si člověk tak měl dát jako pozor, když je třeba kde starší? Ťažko povedať, ja si myslím, že vek chápu, naozaj... Chápu, že to tady nemôžete prozradiť, ne, ale jestli je nieco vôbec. Vek podľa mňa nehraje určite rolu. Lebo naopak, no, ono to má výhodu, ne, že ste starší. No má to ište, ište. Tak určite má väčšiu istotu. V čem ale? To je to smutný. Bože, už nebudeme skúšať inde nejak veľmi a tak. No takhle, že človek nebude líta. Aspoň ja teda osobne som v tom vzťahu vyrovnaný. Uvidíme, čo ona, no. To je pravda, že už ste ako klidnejší. Možno, že ona mi povie neskôr, že prepáč, už si starý. Myslel som na to, samozrejme, ako každý chlap na to myslí do istej miery, ale ja si myslím, že pár pekných rokov stojí za to. Svatá pravda. Miroslav Noga! Naším dalším hostem je paní Iva Pekárková. Paní Iva Pekárková, spisovatelka, ale kdy jste studovala makrobiologii? Mikrobiologii. To je rozdíl mikrobiologie a makrobiologie? Já jsem ještě neslyšela o makrobiologii. Neslyšela? Jsem dělal já. Aha. Oni kvůli mě zakázali celou. Jo, takhle. Kompletně. Ale studovala jste kdysi mikrobiologii. Co to je? No takový, z čeho jsou udělané buňky, co jsou to bakterie, co jsou to mikroby, jak se dělají testy. A pamatujete si ještě trošku, co jsou bakterie? No občas jo, třeba chodím k doktorům a když říkají, máte v krku to a to, tak já říkám, jejky v krku a kolik toho je a kde to roste, jak se to zjistili a tak. Jo, jo, ale to jste studovala ještě v totalitě, nebo to za totality. To ještě za hlubokého totáče, a pak jste v roce 85, nebo kdy, emigrovala do Rakouska, že jo, nejdřív? Ano, přes Rakousko do Ameriky. Přes Rakousko do Ameriky. A Miroslavě, abyste měla představu, paní Pekárková pracovala v Americe jako taxikář. Ka. Taxikářka. Tak. Bez převlečení. Ano. Jak dlouho jste to dělala? 7 let. 7 let jste taxikařila? 7 let jsem vydržela a z toho teda už tak 2,5 roku už mě nebavilo, protože jsem si já blbec napsala o tom knížku a tím pádem jako to ztratilo půvab. Prostě proč bych ještě taxikařila, když už jsem si o tom napsala knížku. No ale to já neviděl, no. Že tak dlouho. Čili vy znáte New York jak svý boty. No to jo, podstatně líp než Prahu nebo jakýkoliv jiný město. Opravdu? Tady byste s autem spíš zabloudila? No tak tady moc po Praze nejezdím, že jsem ekolog, takže vlastně jenom jako z Prahy pryč, abych teda nedělala běh s ulicích. Jak jste se... K tomu propracovala, k tomu taxikaření? Dělala jste no, jako zkoušky, v podstatě vylučovací metodou na základě svojí lenosti. Jo. V podstatě tím, že ono není tolik zaměstnání, který člověk línej může dělat. No nemusí dělat žádný teda. No, musí, že to musí se něčem uživit, že jo? No podpora, ale, ne? Akor,
No to v New Yorku to ani nešlo, to bohužel nešlo. Ale chtěla jsem prostě občas pracovat a občas třeba si psát knížky nebo něco takového. No a v Americe prostě dovolená je týden nebo 14 dní za rok. Buď to člověka potřebují, nebo ho nepotřebujou. Nějaký barmani a takovýhle, no tak to člověka za chvíli přestane docela bavit, že jo? No a ty taxíky byly úplně úžasný, protože člověk teoreticky není zaměstnanec. Jo, dělá ale si to, jak sám jakoby se zaměstnává a v podstatě si půjčuje to auto a za něj platí. No a potom, když se mu to teda nehodí, no tak třeba půl roku nepřijde. A protože jsem byla hýčkaná jediná žena vlastně v každé garáži vždycky, ono to v tom New Yorku dělá strašně málo ženský. Já myslím. Tak vlastně, když jsem třeba po půl roce přišla, tak řekli, Iva je zpátky a dali mě nějaký slušný. No a nebála jste se? Ku podivu nějak ani ne. No teď asi ne, to byste to nedělala, že jo? Ale... Jako teda třikrát jsem vlastně byla přepadená. Třikrát? Ale vždycky to bylo jako... Dostal na držku, jako jo. No to není žádná sranda, pane Krásico. Já nemyslím, že já tady chvíli taxikařil, hele, nebyla to žádná sranda. A v převlečení. No, ale... Člověk se většinou šíleně vyděsí, ale v podstatě v mém... No jako taky si nemůžu představit přepadení bez vyděšení. Já jsem na to de facto byla... Máš rouši, co blázní. No je tohle zase, co dělá? No ale pozor, mě vykládal tady jeden pražský pan taxikář, že na něj někdo namířil pistoli a on říkal, že je buddhista a nebojí se smrti a říkal, tak střílej, blbče. A on prej nestřílel. Se nervově zroutil z toho, no. No ale tak já jsem teda... Vy jste padla na klasika asi, ne? Já jsem padla na klasiky, čili oni chtěli prostě prachy a chtěli rychle, aby ho nemohli zbalit a utíct. Že? A byli to Američané? Taky. Byli to Amíci, ano, ano. No to já bych měl problém, abych jim rozuměl vůbec, co chtěli. No to už jsem v té době, jako to už bylo úplně v pohodě a když jako řeknu, tak money to snad byste zvládnul. Money bych zvládnul a já bych to tak hádnul. No. Když jako namíří tu bouchačku, tak bys to člověka. Jo, to člověka napadne, tam možná chce peníze. A vy jste tam takhle 7 let taxikařila a k tomu jste si psala. No přesně, tak ono to čistýho času 7 let nebylo, že jo, ale jako těch hodin to bylo. Ale psala jste česky nebo anglicky? Já můžu oboje, takže já jsem si vlastně psala oboje. Čili vy jste si něco napsala česky? Pak zase něco anglicky. Něco anglicky? Ne, tak většinou, když třeba člověk píše nějakou knížku, tak si musí vybrat, jakým jazykem ji napsat, protože jinak by se asi zbláznil. Ale já tenhle problém nemám. No, ale... To úplně odpadlo. No, ale je to hrozný problém, protože já třeba jsem napsala si knížku... To má s tím všechno česky zatím. No, tak to ještě co není může být, že jo? To myslím, že už je vyřešený. Francouzsky, rusky. No, to už je vyřešený. Takže tam vlastně člověk musí... No já jsem zkrátka psala tu knížku o taxikaření a vlastně všechny jakoby rozhovory, které se staly nebo mohly stát, se mě promítaly anglicky. Čili já jsem, a potom jsem zároveň měla takový jakoby, no v tomhle směru ano, a potom zase tam byly takový jakoby pasáže třeba popisu, jak ten New York fungoval a co tam bylo. A ty se mě jakoby obrážely česky. Aha. A já jsem se rozhodla, že teda tu knížku napíšu česky, napsala jsem ji česky, trpěla jsem při v podstatě mentálním překladu těch dialogů a takových jako typicky newyorských amerických věcí. No a potom jsem ji teda sama překládala do angličtiny kvůli vydání. Čili tam jsem trpěla, úplně a tam jsem trpěla při tom teda překladu zase těch českých partií, takže jsem prostě stejně trpěla na obou směrech. Proč jste tak trpěla? Proč to děláte, když při tom tak trpíte? No to je totiž dobrý. Ne? Jste měla být do taxíku a ulevit si malinko. No to máte teda, pane Vakrau, svatou pravdu, protože už taky přemýšlím, jako vlastně, proč tady to člověk dělá, ale on si nemůže v podstatě pomoct. No totiž to by bylo úplně úžasné, kdyby se někdo našel třeba i z diváků, kdo by věděl, jak do toho proniknout. Jako byste mohla taxikaři? To by mě strašně bavilo. Jo. Ale nemůžu skládat takový ty taxe těm mafiánům, že to nemám, jo. Tak to domluvíme někde. No, tak to by bylo úžasný. Ale vy jste se vrátila... Zrovna jsme si říkali, že i můj přítel by to teda povolil, protože váš přítel, s kterým tady žijete, ten jsi Američan, ne? No, ono už je to totiž jinak. Je to se změnilo nějak, to teďko, byl to teda... Já mám zprávy z minulýho týdne, takže já se... Ne, to už máte zprávy od jako 4 roky starý skoro. Byl to americký manžel, teď je to africký přítel. Čili byste přešla z amerického manžela na afrického přítele? No postupně tak ty kontinenty, no tak první byl vlastně Asia, čili vyberete muže podle kontinentů takhle? Nějak toho, tu Evropu chybí vám tam ještě něco? No chvála bohu ne, já doufám, že tohle máte tady by mohl měl nějakou dobu být. No, nikdy jsem nechodila se Eskimákem, to se jsem si zrovna tohle říkala, no ale... Za ním je daleká jako cesta jinak, taky, no. No. Ale jako jsou takový chladný asi Eskimáci. No tak to já nevím, já jsem slyšela, že naopak jsou velmi žhaví. Jste slyšela? No, to říkal nějaký Eskimák ukecaný. To nevím, no. A taková vaše obecná zkušenost, tak když jste to takhle prošla, jako ty muže, jako vlastně... To není pravda. Neříkáte, že... No, já jsem se vždycky zamilovala, že jo? To nebylo tak, že bych si plánovala, jako... Kdo zatím u vás je takový šampion? Z hlediska to, no tak samozřejmě můj miláček, že jo?
Čili Afrika teď. Ano, no jistě, jednoznačně, naprosto. A, jaký a dokonce mám celou africkou rodinu. Zatímco tady vlastně ta moje rodina nějak moc nefunguje a většina z nich na mě nějak tak jako zanevřila a podobně, tak vlastně v Africe mám takových 150 příbuzných. Prostě, vždycky jsou strašně bezvadní. Tak to je pěkný hned na poprvé. Je s nima sranda prostě, hrozně mě je s nima miluje, sranda? S nima a jak spolu sranda. Mluvíte? No mluvili jsme spolu, že tohle bylo v Nigérii a já jsem teda umím anglicky a tam je vlastně taková. Oni tomu říkají ne, to je teda nigerijská konkrétně angličtina jako pidgin, nebo oni tomu říkají broken, jako lámaná. No a to stačí pár týdnů a člověk to celkem zvládne, no a takhle mě už vlastně miláček předem připravoval, takže já jsem tam vlastně přišla, mohla a jsem komunikovat. Rovnou. Plus jsem dělala papouška asi v 8 dalších jazycích, takže umím třeba takový v jazyce ibu, jako když člověk přeje někomu něco dobrýho, tak řekne ogologu undu a takový. A dlouhý život a zase prostě v jazyce Pardon, Yoruba. Pardon, co jste říkala? Ogologo Ndu. Ogologo? Ogologo Ndu. To je takový to N. To právě, co to je? To se píše jako apostrof N a potom no, do U. A proč je ten apostrof, to jako nosová hláska? Protože to je nějaká jiná hláska, kterou my v podstatě nemáme, to je nějaký jiný fonem. A vy říkáte? Ndu. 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 Cože? Ndu. Ndu. No, výborně. Ogologo Ndu, to znamená Ndu. Dlouho živý. Já bych se soustředil celý den a pak bych řekl Ndu. No tak to je slušný. To byste řekl jenom život, no. Ale to je život, jo. Ale Ogologo Ndu. Je snadný, Ogologo. Ogologo je dobrý. Ogologo je dlouhý. No, no. To je něco jako Ogologo Hradce. No, tak nějak. Ogologo. No, takže prostě takovýhle nebo umím. A máte 150 příbuzných a to jsou všechno? No minimálně. Oni to ani nepočítají, jsou velkorysí. S výjimkou teda jednoho a to je nejstarší brácha mýho Miláčka. A Miláček a je teda jmenuje ten partner, jako jo? Ano, ano, to je on. Stále ještě. Partner je stále ještě Miláček. A Miláček má bratry, jako? On má strašně moc, má 6 bratrů a 2 sestry. Aha. A ten jeho starší brácha se jmenuje Dobrá hlava. Dobrá hlava. Uhunoma, teda v překladu asi předpokládám. V překladu Dobrá hlava, je to Uhunoma nebo Išoma? Je to dobrá? Išoma nebo Uhunoma? Uhunoma. To je zase v jiném jazyce, v jazyce Oza. No ale Dobrá hlava není teda, ten je tak jediný ten problematický člověk. Čili on je to asi ironický jméno, ne? A ještě jedno to jméno? Uhunoma. Pak má jednoho bráchu mladšího, ten se jmenuje Efota, což Efota, znamená, až ze stárneš, tak budeš bohatej. A Efota zní tak jako no. Efota, ty. To ne, to je náhodou hezký. Jo. A dámský jména, a ty sestry třeba se jmenujou? No, totiž tam je to problém, že vlastně ty nemají jména vůbec asi, že? Tam je nezdvořilý. Jenom číslovky zatím. Ne. Tam naopak je nezdvořilý jakoby jim říkat jménem. Já jsem byla, i když jsem byla z celý rodiny teda poměrně jako nejstarší, tak jsem služebně nejmladší. Čili já jsem jim všem. Jako služebně, jako v jakém smyslu? Jako manželka služebně. Jako, že nemusíte jako zapalovat oheň zatím, nebo? Ne, ale prostě zkrátka poslední jsem se jakoby přivdala do rodiny, jsem služebně nejmladší. Aha, čili máte čas na zapracování. Já jsem se nepřivdala, mě to nevěděli, že jo? No a vlastně všechny ty manželky jeho bráchů, kterých už teda teďko několik těch manželek, tak ty se jmenují Ojoha. Jako všechny jsou a to je něco jako, a znamená to milá starší sestřičko. A vlastně počkejte, on já to nestíhám. No to ale je to plný inspirace. Čili všechny ženy jsou Ojoha a znamená to no milá starší sestřička? Všechny manželky, služebně starší manželky bráchů mýho přítele. Jsou Ojoha. Všechny pane Krause, teď máte takovou inteligenci, to přece zvládnete. Na tohle ne, já jsem já umím myslet jenom evropský. Prostě jeho brácha má několik. Teda, můj Miláček no, má No, sama několik. S tím máte. Ne. Jeho teď čurbe zbradnění a budete to hákat. Miláček má několik bráchů. Pardon, cože? Miláček má několik bráchů. Některý z těch bráchů mají manželky. A každá manželka toho každého bráchy je Ojoha. Ano, to a vlastně myslel. Můj přítel velmi často vůbec skutečně, přestože se dobře znali, že s tou Ojohou, tak velmi často skutečně nevěděl, jak se jmenuje. No, protože je to pro něj všechno Ojoha. Prostě jsou to Ojohy. To jsou Ojohy. No. A zatím žijete tady s partnerem? Mydlíme tady, no. A jak se jemu tady líbí? No já myslím, že se mu tady právě docela líbí, že teda jo. Jako jemu nevadí, že být jako jeden teda jediný viditelný člověk, všude vlastně kde jde, tak každý mu se líbí, každý ho má rád, je jako veselý, takový sluníčko to je. A vy jste se poznali tady? My jsme se poznali tady, no. Zbalil mě na náměstí bratří synku. Takhle? Říkal ahoj, já jsem říkal ahoj, a on říká, do you speak English, tak jsem říkal, že jo. A on říká, jestli bych nešla někde na pivo a já jsem nechtěla být rasistka. Teda měla jsem něco na práci a nechtěla jsem být rasistka. Dávat mu najevo, že s ním jako na pivo, ne? Tak jsem šla na pivo, no a po 14 dnech, které už jsme spolu bydleli, no. No koho by napadlo, že na synkáči? No to byste se, pane Krause, zmizím do Nigérie, že jo? To jsem říkala právě spoustě svých kamarádek.
Ať chodí na cinkáč. Já myslím, že teďko teda oni proužejí několik hodin denně cinkáčem a doufají, no. Jo. No a on tam dělal co na tom cinkáči? On tam chodil. Myslím, no to je mi jasný. Počítám, že tam šel balit holky. On tam chodil balit holky a že zrovna asi, na cinkáč. No. Zrovna měli, na cinkáč, no. Jste měli oba štěstí, že jo? Že jo, no. Já myslím, že jo. Iva Pekárková. No. Já si mám nasnamačku k vám. Spím se svým plyšovým medvědem. Spím, já spím s tím zvířátkem od tebe. V zoufalství se tisknu k tomu kousku plyše a tiše mu šeptám, jak tě postrádám. S medvědem, zkusím se s tím vyrovnat a koukat na to s nadhledem. Stalo se mi údělem v noci spávat s medvědem, zkusím se s tím vyrovnat a koukat na to s nadhledem. Tada. Končím s tím dále spát s tím medvědem. Končím i s tebou, spolu to totiž asi nesvedem. V zoufalství a návalu vzteku drhám ten pytel plyše a on do toho podotkne jen tiše, že stalo se mu údělem spávat s cizím člověkem, zkoušel se s tím vyrovnat a brát to pláza s nadhledem. Stalo se mu údělem spávat s cizím člověkem, zkoušel se s tím vyrovnat a brát to pláza s nadhledem. Padá. A koukat na to s nadhledem padá. Dámy a pánové, a teď prosím o zvýšenou pozornost, protože naším dalším hostem je nejstarší parašutistka Evropy, paní Julie Braunová. Večer, paní Braunová, žádnej nervák. Klid, paní Julie Braunová byla nedávna nejstarší parašutistkou světa. Ano. Ale překonala ji nedávno jedna Australanka, bohužel. Že jo? Bohužel. Bohužel. I když se to u dámy nepatří, dovolíte, madam, abych prozradil váš věk? Ano, můžete, klidně. Paní Braunové je 89 let. A kdo by mě nevěřil, prosím, tak já tady mám certifikát, který patří paní Braunové, že jo? Ano. Abyste se mohli přesvědčit, že to tak je. Ale řekněte mě, paní Braunová, jak jste k tomu přišla, že skáčete s padákem? Protože vy jste to nedělala dřív, vy jste s tím začala až poměrně pozdě. Já jsem Praze bydlela blízko letiště, tak jsem chtěla v 8 letech skákat už. Jo, takže tak byste odmala, potom toužila. Tak se mě to povedlo za 80 let, no.
Vy jste poprvé skákala v kolika letech? 85. 85 jste začínal. Ano, to jsem začínal. Jestli dovolíte, tak paní Braunová byla tak laskavá a přinesla nám malou ukázku ze svých seskoků, tak bychom vám kousek ukázali, abyste se mohli přesvědčit, jak paní Braunová skáče. Tady jdete do letadla, že jo? Ano. Tak tohle já obdivuju. Tady já už začínám mít problém. No, tady sejte. To bylo z jaký vejšky? To bylo 3000 prvně, 3100, pak 3700. A pak 4000. Čili už jste na 4000. Ano, na 4000. Postupně stoupáte. A s kým to skáčete? To je pan syn? Ne. Nebo ne, instruktor? To je Honza Ptáček se jmenuje. Aha. To je váš známý. No, ten s ním skáču. To je váš instruktor. To je můj... A pak skáču s panem. Kdo tady letíte? Tak tohle mě přijde jako zázrak. To je to nejhezčí. Ten volný pátek. Ten volný pátek. To máte radši, než pak s tím padákem. Jenom se to nesmí přehánět. Nesmí se letět dlouho tím volným pátkem. Ano, to ne. A vy máte radši tu část, když se jenom tak letí? Ano, to je nejhezčí. No ale řekněte mi, když jste šla poprvé, paní Braunová, tak jste se opravdu nebála ani trochu? Ne, vůbec ne. A jsem jste se teď trošku bála, ne? Trošku jo, normálně. To máme přehozený. Tohle se nebojím vůbec. No. Já mám dva synovi, ty jsou výsadkáři. To jsem chtěl říct, vy máte dva syny, dvojčata dokonce, ano, že jo? Ano. A oni oba byli výsadkáři, čili vy ty padáky máte trošku v rodině. Ano, ano. No a myslíte si, že ty padáky, jo, tady máte... Jo, ten tady druhý mám syn. Jednoho mám tady, tohle je ten druhý. No oni jsou to dvojčata, tak je jedno, kterýho se jeden, já je sama nepoznám. Taky sama. No a když jste šla poprvé takhle skočit s padákem, tak radila jste se o tom třeba doma, jestli to je, tak jestli to není zdravotně nějaký ne. problém? Můj manžel šel, to jsme jeli do Příbramy a do dneška nevěděl, že jdu do léta. Vůbec jsem mu to neřekla, že můžu manželovi. Manželovi. No, co mě do toho taky, že? No, jo, no jistě, to je moje... Si po letech zaskákat, no, že jo? V těch letech, že jo? No bude, jste čekala dost dlouho. No jistě. Než jste si skočila. Ano. No. No ne, ale jestli jste se třeba neradila, jestli vám to nemůže způsobit nějaký komplikace? Já vůbec nejdu za celý rok doktorovi. A to jsem měla nedávno mozkovou mrtvici a paní doktorka, nikam nechoďte. Já říkám, když to bude krásný, když se mě něco smrt oblací, to málo kdo si může dovolit. No jo, je to oblací, taky řešení? V oblacích umří. Jo, jako pták. Jako pták. No ne, ale tak o to vás nikdo nezazoval. A vy jste předtím byla na nějaký instruktáži teda? No mám tady zrovna pana instruktora sebou, ten je se mnou, ano. Ten mi to všechno vysvětlil, no. Ale vy za to musíte platit peníze, ne? No já si to vždycky našetřím. Já nemám... ve spořitelně ani korunu. Vy jste to proskákala. No ale tak z toho důchodu si to ušetřím. Nic si nekoupím a... No to není legrace šetřit na to z důchodu, ale na druhou stranu je to jedna z nejlepších investic, no, jaký jsem kdy v životě slyšel. Že si ty peníze umíte užít. Ano. No, ale kolik vám to stojí ten seskok tak? No... 5000, ne? Ano, přesně. Že jo. A liší s kamerou. To... S kamerou. S kamerou. Když chcete dokumentaci. A vyšší vejška je dražší. To je stejný. Stejný. No a co pak říkal pan manžel, když to viděl, jak skáčete? No, nakonec mě pochválil. Pochválil vás? Že on by se bál. Já mu rozumím. A ještě děláte nějaký jiný sporty, madam? Ano, jezdím na lyží. I sjezdovky. A jezdím na kole. A my máme blízko. Takhle, je něco, co neděláte? Za sport? Vyloženě, že vás nebaví? Jezdila jsem na koni. Toho jste nechala. To už jsem už nechala. Jo. No ale, jaký jezdíte sjezdovky na lyžích? Jak to? Jaký druh sjezdovek? Jako na běžkách jezdíte? Ne. Normálně z kopce? Přeskáče. Přeskáče jezdíte, jo? No ne na přeskáčích, jako.
Na přeskáči. Na... Já, normálně takhle na přeskáč. Já myslel sjezdovku. Jako na měškách, to bych se bál, to bych si naslouchal. Se bojíte? Ty to máte obráceně. Vy se bojíte všeho, kde o nic nejde. A nebojíte se toho, tam jde o život. Čili vězíte normálně z kopce? Jako prudký sjezdovky sjezdový? Ano. No. A jak brzdíte? No slalom jedu, ne? Slalom? A čili ještě si tam... Já jsem docela zamláda dělala lyžařského instruktora. No, takže já se nebojím. No. Aha, a na kole? Na kole se tak jako projíždíte po vsi nebo po městečku? Ne. To jezdím do Německa. Taky. Do Německa. Tady mám Čili vy jste typický dálkař. A jezdí s váma někdo? Pan manžel? Depak ten hlavně luští křížovky a hraje sám se sebou šachy. Hraje sám se sebou šachy. Hraje sám se sebou šachy, to nedvá, kdo vyhraje, co? A vy si takhle sama vyrazíte na kole? Já většinou sama. Sama. Paní Julie Braunová. A to je, dámy a pánové, pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi buď zde v divadle Ponec, anebo u televizních obrazovek. Nashledanou. A jak jste slyšeli od paní Julie Braunové, uvolněte se, prosím. Všimli jste si, že jsem musel dát pokyn kapele levou rukou, jo? Protože já mám taky něco s maličkem, taky dlouho, v novinách o tom nebyla ani řádka. A na rozdíl od pana Jágra, který si to pak foukne do rukavice, tak já třeba s tím píšu, s odkrytým prstem. A všem to bylo jedno, ale v jednom jsme na tom s Jaromírem stejně, že i já teď jdu do toho pořadu. Takže se podíváme, co nám přinesl tento týden. Němý muž po letech promluvil. Zajímavý na tom je, že to, co řekl asi po 7 letech, bylo, chtěl bych mluvit se svou ženou. Čili je vidět, že úplně v pořádku není ještě. Na Moravě čepovali falešné pivo, Moraváci mají pít víno, pak by se jim to nestalo. Soud znovu projedná Kajínkův případ, podle všech žen v naší ulici je nevinný. A tohle je velmi exotická zpráva. Orální sex způsobil v Rumunsku havárii. Mladý řidič nic nezapíral a policii přiznal, že si v okamžiku nehody zrovna užíval se svojí partnerkou. Strážníci, kteří přijeli na místo nehody, našli oba zcela nahé. A teď, co řekl ten rumunský policajt, nemohli jsme uvěřit vlastním očím, ale byla to holá pravda. Tak to já si pravdu představoval jinak. No. Tak, to bude pro dnešek všechno. Výborně. A teďko dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je pan Miroslav Noga.
Dobrý večer, já bych měl říct, že pan Miroslav Noga, pokud to náhodou nikdo neví, je herec a zrovna v poslední době máte šanci ho vidět ve třetí sérii seriálu České televize Ranč u Zelené sedmi, ale my jsme se s panem kolegou shodou okolností potkali taky na filmu Hanele u pana režiséra Karla Kachyni, kde teda já bych tím Miroslave s dovolením začal, tam ty role byly malinko nespravedlivě rozdělený, mm-hmm. Vy jste hrál vlastně nápadníka Hanele, že jo? Ano. Je to legrace, ale... A já hrál takovýho, sice bohatýho, ale protivného žida. Ano, ano. Moje žena byla Eva Holubová a měl jsem takový nevydařený asi tři dcery. Myslíte si, že se dá ovlivnit režisér, nebo vy jste se znal s Kachyňou předtím, než vás obsadil do tohle filmu? Já jsem se s ním znal totiž, ano, ano. Ale možná ne tak dobře, abych dostal tu vaši pěknou roli toho pěknou milence. Roli, no. Protože, rozumíte, určitý podobnosti mezi náma jsou. Jasně. Jo, je tam něco tam. Jak, jako, tak jsem si říkal, jak se to dělá, že se stejným nářadím vyděláte milence a já proti vy, rozumíte? Vy jste na to dělal nějaký zkoušky, nebo Kachyňa vám rovnou řek tenkrát? Je pravda ta, že já jsem se s pánem režisérem Kachyňom stretol asi 20 rokov predtým. Čím on chudák měl v hlavě pořád tu vizi z té doby. No, takže to bylo, já jsem byl vtedy taký úplný naozaj zasran v hereckej branži. Dokonce jsem ještě... Pozor, naozaj... ono v češtině zasran je daleko horší slovo než to slovo. Vážně? V češtině to je na to v podstatě nic pořadu rovně. Prostě byl jsem taký, no, byla to holá pravda, byl jsem len taký, student gymnázia. Student gymnázia, ktorý vlastne chcel ísť na Vysokú školu muzických umení, bol som po príjmačkách a išiel som na jeden casting na Barandov a pán Kachyňa robil casting na film Mezi kapkami dešte. No a tu som tú rolu milovníka absolútne nemal šancu získať, pretože to bol Lukáš Vaculík. Každý, keď sa pozrie na mňa, tak je úplne jasné, že Lukáš Vaculík musel vyhrať. Tak no, tenkrát. No. Tak, ale a taky se změnila móda, víte? Áno, áno. Tak našťastie potom sa zmenila móda vlastne. Jo, ono v podstate až po zmene systému ženský začali oceňovať úplne iný typy. Presne. A víte proč? Pretože to, co sa im líbí, prejavujú svobodne. To není jako v totalitě, kdy se styděli to přesně, říct. Přesně tak, že byli ty krásavci, krásně. No ne, protože ta totalita sebou nesla jako vzory takový budovatelský typy a to asi ani vy, ani já nejsme, že ne, jo? Ale ne, my jsme taky prieraznější, taky tak více rýpeme. Ostřejší. No ale Miroslave, vy kromě teda Ranče u Zelené sedmi hrajete v divadle, já nevím, jak se to říká správně, ale my tomu říkáme na Korze v Praze, ale správně je to jinak, ne? Je to Astorka Korzo 90. Astorka Korzo 90. Korzo bývalo predtým, je to pravda, že my sme nadviazali po revolúcii s týmto divadlom na tradíciu divadla na Korze, kde boli vlastne také osobnosti ako Milan Lasica, Marian Labuda, Stano Dančiak a tak ďalej. Julo Satinský samozrejme. No a my sme založili po revolúcii divadlo Astorka Korzo 90, no a som stále členom dodnes. 15 let asi už, jo? No, teraz, ano, 15. Pak ste jezdil řadu let s kolegou. Jste vlastně měli takovou show, že jo? To byla satirická show? So Števom Skrúcaným jsme robili, jednak to byly divadelné tituly, také jo. kabaretné. Které vlastně byly označované naozaj, jakože byli jsme taky trošku preborníci na Slovensku v rámci politické satiry. Po Milanovi Lasicovi, Julovi Satinskom to už tento žáner nějak nikto nerobil, no my jsme se tak nějak... A to bylo za Mečiara ještě? To bylo za Mečiara. Se dělalo dobře, ne, ta satira? To sýpalo, to bolo fakt, ale nie. Pravdou je, že naozaj sme to robili aj z presvedčenia, čo dnes už trošku sa na to pozerám tak zvláštne, ale ja si myslím, že to splnilo taký nejaký občiansky zmysel. A řekněte mi, Miroslave, jak to je, teď nám tady zase iní politici bájejí o tom, jak je to báječný, ta jednotná daň u vás. Mm-hmm. Cítíte to nejak osobně? Nie, moc nie. Naozaj, vôbec nie. Nebo máte pocit, že skutečne sa to, jako, rozpoznáte to vy ako občan, ktorý žije takhle, že si řeknete, no toto jde nahoru, opravdu koukám? Nie, určite nie. A co říkají lidi takhle kolem vás? No frflu. Frflu? Mhm. Sú dosť na nevaný. Jo, teď je slušne, že jo? Slušně se snažím. Ne, jak to někteří slušně, to si člověk... Ako to povedat slušně? To se člověk vůbec nevybavuje. No, presne, no ale frflu teda takhle hodně? Mm, dost, jak to lidi nám říkají, že byste tam úplně teda, že to je ohromný v podstatě.
Nie, že stále, my stále závidíme vám, že svojím spôsobom máte predsa len o tretinu vyššie platy minimálne. No aj čo sa týka tých cien, vždy keď prídeme sem... No, ale teď, když vám zavedli tu daň, tak cítil ste nejaký zmieny, nebo poznal ste to vy, nebo vaše rodina, nebo lidi kolem vás? To mě zajímalo. Rozumíte, my se na to chystáme teprv. Mm-hmm. A je možný, že to budeme mít taky. Tak abych věděl, na co se tak mám chystat, jestli byste mi poradil. Nevím, tak já jsem se nabalil už předtím, takže teraz to nepocítím až tak dole. Jo? Jste se napakoval rychle předtím? Mm-hmm. A prachy máte na Slovensku taky uložený? A v Čechách. Větší jistota. To vám závidím tu důvěru k Čechám. Teda. Jo, to tak se takhle rozložil. Jako, jo. Rozložené. Mm-hmm. A do Rakouska nebo tak jste neuvažoval? To máte blíž, ne? Je to blíž, ale... Jsou poplatky drahé, jo? Nebo ale rozmýšlel jsem, teda staviam dom, tak rozmýšlel jsem, či náhodou hypotekárny úver napriek tým byrokratickým všelijakým veciam, které se dejú u nás v bankách a u vás asi tiež, tak naozaj rozmýšlám nad tým, že rozhodiť siete, či to náhodou ten úver nebude lepší v Rakúsku. A to už je čo povedať, to je smutné. No ale vy si berete úver na barák? Mhm. Jo. Mm-hmm. A kolik tam máte úrok teďko na barák? Na Slovensku? Teraz sa to pohybuje tak okolo 4,5. 4,5, jo. No ale slovenský koruny, jo? No, je to. 4,5. A předtím byli? Stále jsme o tu tretinu menší, o tu tretinu máme tu korunu přece nižší. O tretinu je všetko, o tretinu je to všetko tak. O tretinu dole? Máme to ťažšie. A můžete si dát ty úroky do nákladů? Jako do daňového přiznání, jako odčitatelnou položku? Aha. To asi ani. Nie. Čili vás tyhle drobnosti ani nezajímá? No tak to žijete pořád dobře na Slovensku. To tam některý žijete výborně. Ne? Některý ano. Že jo. Tady v tom ranči u Zelený sedmi jsem si všiml, ale tam zase tak jako moc velkýho Seladona nehrajete. Tam hrajete takovýho řádnýho manžela spíš, že jo. Takovýho, co si montuje, jsem si všiml, že jo, takovýho kutila trošku. Kutila, tatínek, který tak tatínek, to tak... A jste takový v civilu pojme to taky? Tak intelektuálně, tak celé to tam trošičku uprace. A jste takový v civilu takový? Kutivej tatínek? No. Úplně asi ne. Úplně ne. Tak já jsem někde čet, vy jste rozvedený a máte nějakou partnerku asi o 20 let mladší, vaší poslední, že jo? Ano, ano, ano. Že to jsme ještě takový kutil úplně zase. Že jo? Tak kutíme to tak doma, no. Doma jako pospolání. Ten rozdíl vyhovuje. Rozdíl vám vyhovuje? Vyhovuje, to je to teda fajn. Vám vyhovuje, určitě to věřím, ale jako... Aha. A vy jste ženatý už? Daný jako? S partnerkou? Daný? Ne, žijeme zatiaľ tak ještě to není jako svorné spolu jo. U mňa. A ona taky říká, že vyhovuje teda ona. No, ona tvrdí, že hej, no. No tak co má říkat, že jo, ale je spokojená evidentně teda. Nebo no. Když vidí třeba mladýho kluka, jako já fuj. Nebo ne? Nebo ona to nedá v podstatě kolik? Ne, tvrdí zatiaľ to, že... Muž má mať istú takú nejakú váhu, osobnosť, vek nerozhoduje, ani krása. To všetko říká. A vlastne naozaj neviem, čo na mne vidí, no. Aha, no a co byste mě poradil, já totiž tady mám strašné množství hostů a všichni mají ženy o 20 let mladší. Vážně? No, ale to je každou chvíli, takže já už začínám být nervózní, že jsem něco prošvih a budu se muset doma poradit, co s tím, ale řekněte mi, a vždycky, když se někoho zeptám, tak mi každý řekne to, co by, no, ona je ohromně spokojená, šťastná, no, vlastně po těch mladých klucích je úplně neby. Je tam něco, na co by si člověk tak měl dát jako pozor, když je třeba kde starší? Ťažko povedať, ja si myslím, že vek tak, naozaj... Že to tady nemôžete prozradiť, ne, ale jestli je něco vôbec? Vek podľa mňa nehraje určite rolu. Nebo naopak, no, ono to má výhodu, ne, že ste starší. No má to ísť, iste. Tak určite má väčšiu istotu. V čem ale? To je to smutný. Bože, už nebudeme skúšať inde nejak veľmi a tak. No takhle, že človek nebude líto. Aspoň ja teda osobne som v tom vzťahu vyrovnaný. Uvidíme, čo ona, no. To je pravda, že už ste ako klidnejší. Možno, že ona mi povie neskôr, že prepáč, už si starý. Myslel som na to samozrejme, ako každý chlap na to myslí do istej miery, ale ja si myslím, že pár pekných rokov stojí za to. Svatá pravda. Miroslav Noga.
Naším dalším hostem je paní Iva Pekárková. Paní Iva Pekárková, spisovatelka. Ale když jste studovala makrobiologii? To je rozdíl mikrobiologie a makrobiologie? Já jsem ještě neslyšela o makrobiologii. Neslyšela? Jsem dělal já. Aha. No oni tak... kvůli mě zakázali celou. Jo, takhle. Kompletně. Ale studovala jste kdysi mikrobiologii. Co to je? No takový, z čeho jsou udělané buňky, co jsou to bakterie, co jsou to mikroby, jak se dělají testy. A pamatujete si ještě trošku, co jsou bakterie? No občas jo, třeba chodím k doktorům a když říkají, máte v krku to a to, tak já říkám, jejky v krku a kolik toho je a kde to roste, jak se to zjistili a tak. Jo, jo. Ale to jste studovala ještě v totalitě, nebo to za totality. To ještě za hlubokého totáče, pak jste v roce 85, nebo kdy, emigrovala do Rakouska, že jo, nejdřív? Ano, přes Rakousko do Ameriky. Přes Rakousko do Ameriky. A Miroslavě, abyste měla představu, paní Pekárková pracovala v Americe jako taxikář. Ka. Taxikářka. Tak. Bez převlečení. Ano. Jak dlouho jste to dělala? 7 let. 7 let jste taxikařila? 7 let jsem vydržela a z toho teda už tak 2,5 roku už mě nebavilo, protože jsem si já blbec napsala o tom knížku a tím pádem jako to ztratilo půvab. Prostě proč bych ještě taxikařila, když už jsem si o tom napsala knížku. No ale to já neviděl, že tak dlouho. Čili vyznáte New York jak svý boty. No to jo, podstatně líp než Prahu nebo jakýkoliv jiný město. Opravdu? Tady byste s autem spíš zabloudila? No tak tady moc po Praze nejezdím, že jsem ekolog, takže vlastně jenom jako z Prahy pryč, abych teda nedělala bych nic. A jak jste se k tomu propracovala, k tomu taxikaření? Dělala jste no, jako zkoušky, v podstatě vylučovací metodou na základě svojí lenosti. Jo. V podstatě tím, že ono není tolik zaměstnání, který člověk línej může dělat. No nemusí dát žádný teda. Musím, že to by musí se něčem může vidět. No ale podpora, ne? No to v New Yorku to ani nešlo, to bohužel nešlo. Ale chtěla jsem prostě občas pracovat a občas třeba si psát knížky nebo něco takového. No a v Americe prostě dovolená je týden nebo 14 dní za rok. Buď to člověka potřebují nebo ho nepotřebujou. Nějaký barmani a takovýhle, no tak to člověka za chvíli přestane docela bavit, že jo? No a ty taxíky byly úplně úžasný, protože člověk teoreticky není zaměstnanec. Jo, dělá ale si to, sám jakoby se zaměstnává a v podstatě si půjčuje to auto a za něj platí. No a potom, když se mu to teda nehodí, no tak třeba půl roku nepřijde. A protože jsem byla hýčkaná jediná žena vlastně v každé garáži vždycky, ono to v tom New Yorku dělá strašně málo ženský. Já myslím. Tak vlastně, když jsem třeba po půl roce přišla, tak řekli, Iva je zpátky a dali mě nějaký slušný auto. No a nebála jste se? Ku podivu nějak ani ne. No teď asi ne, to byste to nedělala, že jo? Ale... Jako teda třikrát jsem vlastně byla přepadená. Třikrát? Ale vždycky to bylo... Jako... Dostal na držku, jako jo. No to není žádná sranda, pane Krásico. Já nemyslím, že já tady chvíli taxikařil, hele, nebyla to žádná sranda. Ale... A v převlečení. No, ale... Člověk se většinou šíleně vyděsí, ale v podstatě v mém... No jako taky si neumí představit přepadení bez vyděšení. Že? Já jsem na to de facto byla... Mázdá nerouši, co blázní. No je tohle zase, co dělá? No ale pozor, mě vykládal tady jeden pražský pan taxikář, že na něj někdo namířil pistoli a on říkal, že je buddhista a nebojí se smrti a říkal, tak střílej, blbče. A on prej nestřílel. Se nervově zroutil z toho, no. Ne? No ale tak já jsem teda... Vy jste padla na klasika asi, ne? Já jsem padla na klasiky, čili oni chtěli prostě prachy a chtěli rychle, aby ho nemohli zbalit a utíct. Že? A byli to Američani? Taky. Byli to Amíci, ano. No to abych měl problém, abych jim rozuměl vůbec, co chtěli. To už jsem v té době, jako to už bylo úplně v pohodě a když jako řeknu, tak money to snad byste zvládnul. Money bych zvládnul a já bych to tak hádnul. No, když jako namíří tu bouchačku, tak bys to jo, to člověka napadne, ten možná chce peníze. A vy jste tam takhle 7 let taxikařila a k tomu jste si psala. No přesně, tak ono to čistýho času 7 let nebylo, že jo, ale jako těch hodin to bylo. Ale psala jste česky nebo anglicky? Já můžu oboje, takže já jsem si vlastně psala oboje. Čili vy jste si něco napsala česky? Pak zase něco anglicky. Něco anglicky? Ne, tak většinou, když třeba člověk píše nějakou knížku, tak si musí vybrat, jakým jazykem ji napsat, protože jinak by se asi zbláznil. Ale já tenhle problém nemám. No, ale... To úplně odpadlo. No, ale je to hrozný problém. To, že... Já třeba jsem napsala si knížku... To má s tím všechno česky zatím. Tak to ještě co není, může být, že jo? To myslím, že francouzsky, rusky. No, to už je vyřešený. Takže tam vlastně člověk musí... No já jsem zkrátka psala tu knížku o taxikaření a vlastně všechny rozhovory, které se staly nebo mohly stát, se mě promítaly anglicky.
Čili já jsem, a potom jsem zároveň měla takový jakoby, no v tomhle směru ano, a potom zase tam byly takový jakoby pasáže třeba popisu, jak ten New York fungoval, co tam bylo. A ty se mě jakoby obrážely česky. Uh-huh. A já jsem se rozhodla, že teda tu knížku napíšu česky, napsala jsem ji česky, trpěla jsem při v podstatě mentálním překladu těch dialogů a takových jako typicky newyorských amerických věcí. No a potom jsem ji teda sama překládala do angličtiny kvůli vydání. A tam jsem trpěla, úplně a tam jsem trpěla při tom teda překladu zase těch českých partí, takže jsem prostě stejně trpěla na obou směrech. Proč jste tak trpěla? Proč to děláte, když při tom tak trpíte? No to je totiž dobrý. Já jste měla být do taxíku a ulevit si malinko. No to máte teda, pane Vakrého, svatou pravdu, protože už taky přemýšlím, jako vlastně proč a tady jste to člověk dělá, ale on si nemůže v podstatě pomoct. No totiž to by bylo úplně úžasné, kdyby se někdo našel třeba i z diváků, no. Kdo by věděl, jak do toho proniknout. Jako abyste mohla taxikaři? To by mě strašně bavilo. Jo. Ale nemůžu skládat takový taxi těm mafiánům, že to nemám, jo. No, tak to domluvíme někde. No, tak to by bylo úžasný. Ale vy jste se vrátila... Zrovna jsme se říkali, že i můj přítel by to teda povolil, pardon, protože a váš přítel, s kterým tady žijete, ten jsi Američan, ne? No, ono už je to totiž jinak. Něco se změnilo nějak, to teďko, byl to teda... Já mám zprávy z minulýho týdne, takže já se... Ne, to už máte zprávy od jako čtyři roky starý skoro. Byl to americký manžel, teď je to africký přítel. Čili byste přešla z amerického manžela na afrického přítele? No postupně tak ty kontinenty, no tak první byl vlastně Aziat, čili vyberete muže podle kontinentů takhle? Nějak toho, tu Evropu chybí vám tam ještě něco? No chvála bohu ne, já doufám, že tohle máte tady by mohl mít nějakou dobu být. No, nikdy se nechodila s eskimákem, to se jsem si zrovna tohle říkala, no ale... Za ním daleká jako jinak, cesta taky, no. No. Ale jako jsou takový chladný asi eskimáci. No tak to já nevím, já jsem slyšela, že naopak jsou velmi žhaví. Jste slyšela? No, to říkal nějaký eskimák ukecaný. To nevím, no. Taková vaše obecná zkušenost, tak když jste to takhle prošla, jako ty muže, jako vlastně... To není pravda. Neříkáte, že... No ne, já jsem se vždycky zamilovala, že? To nebylo tak, že bych si plánovala, jako... Kdo zatím u vás je takový šampion z hlediska to no, tak geografie? Samozřejmě můj miláček, že? Čili Afrika teď. Ano, no jistě jednoznačně, naprosto. A jaký je dokonce mám celou africkou rodinu. Zatímco tady vlastně ta moje rodina nějak moc nefunguje a většina z nich na mě nějak tak jako zanevřela a podobně, tak vlastně v Africe mám takových 150 příbuzných. Prosím, vždycky jsou strašně bezvadní. Tak to je pěkný hned na poprvé. Je s nima sranda prostě, hrozně mě je s nima sranda? A jak spolu mluvíte? No mluvili jsme spolu, že tohle bylo v Nigerii a já jsem teda umím anglicky a tam je vlastně taková oni tomu říkají ne, to je teda nigerijská konkrétně angličtina jako pidgin, nebo oni tomu říkají broken, jako lámaná. No a to stačí pár týdnů a člověk to celkem zvládne, no a takhle mě už vlastně miláček předem připravoval, takže já jsem tam vlastně přišla a mohla jsem komunikovat. Rovnou... Plus jsem dělala papouška asi v 8 dalších jazycích, takže umím třeba takový v jazyce ibu, jako když člověk přeje komu něco dobrýho, tak řekne ogologo undu a takový. A dlouhý život a zase prostě v jazyce pardon, Yoruba. Pardon, co jste říkala? Ogologo Ndu. Ogologo? Ogologo Ndu. To je takový to... To právě, co to je? To se píše jako apostrof N a potom no, DU. A proč je ten apostrof, to jako nosová hláska? Protože jako to je nějaká jiná hláska, kterou my v podstatě nemáme. To je nějaký jiný fonem. A vy říkáte? Ndu. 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 Cože? Ndu. Ndu. No, výborně. Ogologo Ndu, to znamená Ndu. Dlouho živý. Já bych se soustředil celý den a pak bych řekl Ndu. No tak to je slušný. To byste řekl jenom život, no. A to je život, jo. Ale Ogologo Ndu. Je snadný. Ogologo. Ogologo je dobrý. Ogologo je dlouhý. No, to je něco jako Ogologo Hradce. No, tak nějak. Ogologo. No, takže prostě takovýhle nebo umím. A máte 150 příbuzných a to jsou všechno? No, minimálně. Oni to ani nepočítají, jsou velkorysí. S výjimkou teda jednoho a to je nejstarší brácha mýho Miláčka. A Miláček je teda ten partner, jako jo? Ano, to je on. Stále ještě. Partner je stále ještě Miláček. A Miláček má bratry, jako? On má strašně moc, má 6 bratrů a 2 sestry. Aha. A ten jeho starší brácha se jmenuje Dobrá hlava. Dobrá hlava. Uhunoma, teda v překladu asi předpokládám. V překladu Dobrá hlava, je to Uhunoma nebo Ishoma? Je to dobrá? Ishoma nebo Uhunoma? Uhunoma. To je zase v jiném jazyce, v jazyce Oza. No ale Dobrá hlava není teda, ten je tak jediný ten problematický člověk. Čili on je to asi ironický jméno, ne? A ještě jedno to jméno? Uhunoma. Pak má jednoho bráchu mladšího, ten se jmenuje Efota, což znamená, až ze stárneš, tak budeš bohatej. A Efota zní tak jako no. Efota, ty. To ne, to je náhodou hezký. Jo. A dámský jména, a ty sestry třeba se jmenujou? No, totiž tam je to problém, že vlastně ty nemají jména vůbec asi. Tam je nezvědí... Jenom číslovky zatím. Ne.
Tam naopak je nezdvořilý jakoby jim říkat jménem. Já jsem byla, no, i když jsem byla z celý rodiny teda poměrně jako nejstarší, tak jsem služebně nejmladší. Čili já jsem jim všem... Jako služebně, všem, jako v jakém smyslu? Jako manželka služebně. Jako, že nemusíte jako zapalovat oheň zatím, nebo? Ne, ale prostě zkrátka poslední jsem se jakoby přivdala do rodiny, jsem služebně nejmladší. Aha, čili máte čas na zapracování. Tak já jsem se nepřivdala, mě to nevěděli, že jo? No a vlastně všechny ty manželky jeho bráchů, kterých už teda teďko několik těch manželek, tak ty se jmenují Ojoha. Jako všechny jsou a to je něco jako, a znamená to milá starší sestřičko. A vlastně počkejte, on... já to nestíhám. No to... Ale je to plný inspirace. Čili všechny ženy jsou Ojoha a znamená to milá starší sestřička? Všechny manželky, služebně starší manželky, bráchu mýho přítele. Jsou Ojoha. Všechny pane služebně... Krauser, máte takovou inteligenci, to přece zvládnete. Na tohle ne, já jsem... Já umím myslet jenom evropský. Prostě jeho brácha má několik. Teda, můj miláček no, má sama několik. S tím máte. Ne. Jeho, teď čurbe z rodině a budete to hákat. Miláček má několik bráchů. Pardon, cože? Miláček má několik bráchů. Některý z těch bráchů mají manželky. A každá manželka toho každého bráchy je Ojoha. Ano, to a vlastně myslel. Můj přítel velmi často vůbec skutečně, přestože se dobře znali, že s tou Ojohou, tak velmi často skutečně nevěděl, jak se jmenuje. No, protože je to pro ně všechno Ojoha. Prostě jsou to Ojohy. To jsou Ojohy. No. A zatím žijete tady s partnerem? Mydlíme tady, no. A jak se jemu tady líbí? No, já myslím, že se mu tady právě docela líbí, že teda jo. Jako... Jemu nevadí, že ho být jako jeden teda jediný viditelný člověk. Všude vlastně, kde jde, tak každý mu se líbí, každý ho má rád. Je jako veselý, takový sluníčko to je. A vy jste se poznali tady? My jsme se poznali tady, no. Zbalil mě na náměstí bratří synků. Takhle? Říkal ahoj, já jsem říkal ahoj. A on říká, do you speak English? Tak jsem říká, že jo. A on říká, jestli bych nešla někde na pivo a já jsem nechtěla být rasistka. Teda měla jsem něco na práci a nechtěla jsem být rasistka. Dávat mu najevo, že s ním jako na pivo, ne? Tak jsem šla na pivo, no a po 14 dnech, které už jsme spolu bydleli, no. No koho by napadlo, že na synkáči? No, to byste se, pane Krauze, zmizím do Nigérie, že jo? To jsem říkala právě spoustě svých kamarádek. Ať chodí na synka. A myslím, že teďko teda oni kroužejí několik hodin denně synkáčem a doufají, no. Jo. No a on tam dělal co na tom synkáči? On tam chodil. Myslím, no to je mi jasný. Počítám, že tam šel balit holky. On no, tam chodil balit holky a že zrovna asi, na synkáč. No. Zrovna měli, na synkáč. No. Jste měli oba štěstí, že jo? Že jo, no. Já myslím, že jo. Iva Pekárková. No, já si mám nesnamačnou k vám. Spím se svým plyšovým medvědem. Spím, já spím s tím zvířátkem od tebe. V zoufalství se tisknu k tomu kousku plyše a tiše mu šeptám, jak tě postrádám. S medvědem, zkusím se s tím vyrovnat a koukat na to s nadhledem. Stalo se mi údělem v noci spávat s medvědem, zkusím se s tím vyrovnat a koukat na to s nadhledem. Tada. Končím s tím dále spát s tím medvědem. Končím i s tebou, spolu to totiž asi nesvedem. V zoufalství a návalu vzteku drhám ten pytel bliše a on do toho podotkne jen tiše, že stalo se mu údělem spávat s cizím člověkem, zkoušel se s tím vyrovnat a brát to pláza s nadhledem. Stalo se mu údělem spávat s cizím člověkem, zkoušel se s tím vyrovnat a brát to pláza s nadhledem. Padá. Thank you.
s medvědem, zkusím se s tím vyrovnat a koukat na to s nadhledem. Pada. Dámy a pánové, a teď prosím o zvýšenou pozornost, protože naším dalším hostem je nejstarší parašutistka Evropy, paní Julie Braunová. Večer, paní Braunová, žádnej nervák. Klid, paní Julie Braunová byla donedávna nejstarší parašutistkou světa. Ano. Ale překonala ji nedávno jedna Australanka, bohužel. Že jo? Bohužel. Bohužel. I když se to u dámy nepatří, dovolíte, madam, abych prozradil váš věk? Ano, můžete, klidně. Paní Braunové je 89 let. A kdo by mě nevěřil, prosím, tak já tady mám certifikát, který patří paní Braunové, že jo? Ano. Abyste se mohli přesvědčit, že to tak je. Ale řekněte mě, paní Braunová, jak jste k tomu přišla, že skáčete s padákem? Protože vy jste to nedělala dřív, vy jste s tím začala až poměrně pozdě. Poměrně pozdě. Já jsem v Praze bydlela blízko letiště, tak jsem chtěla v 8 letech skákat už, jo. Takže vy jste odmala, potom toužila. Tak se mě to povedlo za 80 let, no. Vy jste poprvé skákala v kolika letech? 85. 85 jste začínal. Ano, to jsem začínal. Jestli dovolíte, tak paní Braunová byla tak laskavá a přinesla nám malou ukázku ze svých seskoků, tak bychom vám kousek ukázali, abyste se mohli přesvědčit, jak paní Braunová skáče. Tady jdete do letadla, že jo? Ano. Tak tohle já obdivuju. Tady já už začínám mít problém. No, tady sedíte. To bylo z jaký vejšky? To bylo 3000 prvně, 3100, pak 3700. A pak 4000. Čili už jste na 4000. Ano, na 4000. Postupně stoupáte. A s kým to skáčete? To je pan syn? Ne. Nebo ne, instruktor? To je Honza Ptáček se jmenuje. Aha. To je váš známý. No, ten s tím skáču. Pak to je váš instruktor. To je můj... A pak skáču s panem. Kdo tady letíte? Tak tohle mi přijde jako zázrak. To je to nejhezčí. Ten volný pátek. Ten volný pátek. To máte radši, než pak s tím padákem. Ano, to je, jenom se to nesmí přehánět. Nesmí se letět dlouho tím volným pádem. Ano, to ne. A vy máte radši tu část, když se jenom tak letí? Ano, to je nejhezčí. No ale řekněte mi, když jste šla poprvé, paní Braunová, tak jste se opravdu nebála ani trochu? Ne, vůbec ne. Já a jsem jste se teď trošku bála, ne? Trošku jo, normálně. To máme přehozený. Tohle se nebojím vůbec. No. Já mám dva synové, ty jsou jako výsadkáři. To jsem chtěl říct, vy máte dva syny, dvojčata dokonce, ano, že jo? Ano. A oni oba byli výsadkáři, čili vy ty padáky máte trošku v rodině. Ano, ano. No a myslíte si, že ty padáky, tady máte... Ten druhý syn. Jednoho mám tady, tohle je ten druhý. No oni jsou to dvojčata, tak jedno, který osobu jeden, já je sama nepoznám. Taky sama. No a když jste šla poprvé takhle skočit s padákem, tak radila jste se o tom třeba doma, jestli to není zdravotně nějaký ne. problém? Můj manžel šel, to jsme jeli do Příbramy a do dneška nevěděl, že jdu do léta. Vůbec jsem mu to neřekla, že můžu manželovi. Skákat. Manželovi. No, co mu je do toho taky, že? Jo, jistě. No jistě, to je moje... Si jdete po letech zaskákat, no, že jo? V těch letech, že jo? No bude, jste čekala dost dlouho. No jistě. Než jste si skočila. Ano. No. No ne, ale jestli jste se třeba neradila, jestli vám to nemůže způsobit nějaký komplikace? Já vůbec nejdu za celý rok doktorovi. A to jsem měla nedávno mozkovou mrtvici a paní doktorka, nikam nechoďte. Já říkám, když to bude krásný, když se mě něco smrt oblací, to málo kdo si může dovolit. Jo, je to oblací, taky řešení? V oblacích umřít.
Jo, jako pták. Jako pták. No ne, ale tak o to vás nikdo nezazoval a vy jste předtím byla na nějaký instruktáži teda? No mám tady zrovna pana instruktora sebou, ten je se mnou, ano. Ten mi to všechno vysvětlil, no. Ale vy za to musíte platit peníze, ne? No já si to vždycky našetřím. Já nemám ve spořitelně ani korunu. Vy jste to proskákala. No ale tak z toho důchodu si to ušetřím. Nic si nekoupím. A... No to není legrace šetřit na to z důchodu, ale na druhou stranu je to jedna z nejlepších investic, no, jaký jsem v životě slyšel. Že si ty peníze umíte užít. Ano. No jistě. Ale kolik má to stojí ten seskok tak? No. 5 000, ne? Ano, přesně. Že jo. A liší se kamerou. To... S kamerou. S kamerou. Když chcete dokumentaci. A vyšší vejška je dražší. To je stejný. Stejný. No a co pak říkal pan manžel, když to viděl, jak skáčete? No, nakonec mě pochválil. Pochválil vás? Že on by se bál. Já mu rozumím. A ještě děláte nějaký jiný sporty, madam? Ano, jezdím na lyží. I sjezdovky. A jezdím na kole. A my máme blízko. Takhle, je něco, co neděláte? Za sport? Vyloženě, že vás nebaví? Jezdila jsem na koni. Toho jste nechala. To už jsem už nechala. Jo. No ale, jaký jezdíte sjezdovky na lyžích? Jak to? Jaký druh sjezdovek? Jako na běžkách jezdíte? Ne. Normálně přeskáče, přeskáče. Přeskáče jezdíte, jo? No ne na přeskáčích, jako. Na přeskáči. Na... Normálně takhle na přeskáč. Já myslel sjezdovku. Jako na běžkách, to bych se bál, to bych si nasloupil na běžkách. Se bojíte? No. Ty to máte obráceně. Vy se bojíte všeho, kde o nic nejde. A nebojíte se toho, tam jde o život. Ne. Čili vězíte normálně z kopce? Jako prudký sjezdovky sjezdový? Ano. No. A jak brzdíte? No slalom jedu, ne? Slalom? A čili ještě si tam... Já jsem docela zamláda dělala lyžařského instruktora. No, takže já se nebojím. No. A na kole? Na kole se tak jako projíždíte po vsi nebo po městečku? Ne, to jezdím do Německa. Taky. Do Německa. Čili vy jste typický dálkař. A jezdí s váma někdo? Pan manžel? De pak ten hlavně luští křížovky a hraje sám se sebou šachy. Hraje sám se sebou šachy. Hraje sám se sebou šachy, to nedvá, kdo vyhraje, co? A vy si takhle sama vyrazíte na kole? Já většinou sama. Sama. Paní Julie Braunová. A to je, dámy a pánové, pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi buď zde v divadle Ponec, anebo u televizních obrazovek. Nashledanou. A jak jste slyšeli od paní Julie Braunové, uvolněte se, prosím.